Modrá je dobrá, pokud s ní tedy nebarvíte něco, co přirozeně modré není. Třeba holuba nebo menstruační krev. Jeden by řekl, že ve 21. století se nikdo nepohorší nad tím, když v reklamě bude menstruační krev červená. Ale kde pak? Když to australská firma udělala, tak jí velká část pohoršené veřejnosti obvinila z nechutnosti a žádá zpět své jistoty. Když vložky, tak azuro. Není nad pocit bezpečí a diskrétnosti. Jenže to pak dopadá tak, že většina holek by se propadla do pekla hanbou, kdyby spolužáci zjistili, že zrovna má své dny. To je teda mimochodem taky pěkně debilní označení. Já bych si teda svoje dny vybrala úplně klidně jindy. No, můžeme být rádi, že nás neposílejí za vesnici, že jsme rituálně nečistí. Ale jedeme dál po světě. Menstruace je normální a krev je červená. By the way, tohle fakt platí už od pravěku. Dad, help us! Pardon me, I'm Nathan's father, Steve. Hi. Oh, we're just gonna have to plug it up. I found this and this. All right, what's going on here? Nathan's dad is on her period for the first time, and she's bleeding everywhere. Oh, disgusting. I mean, congratulations, young lady. Congratulations? She's bleeding to death. Oh my god, my stomach hurt. Oh no. 911? Yeah, my friend is bleeding out of her vagina.